can't pretend. We'll sandblast these walls and paint them again. Takže čus, vítejte u našeho challengeového videa. V tomhle videu půjde zhruba o to, že tady máme připravených 5 challenge, který se budeme snažit zvládnout. Ten, kdo ji vyhraje, dostane 1 bodík. Na konci se ty body sečtou a kdo bude mít víc bodů, tak ten vyhrál, kdo bude mít méně bodů, tak ten Prohrál, logicky. Jo, no a ale... ten, kdo prohraje, tak mu ten vítěz připraví nějaký totálně nechutný nápoj, který on bude pak muset vypít. A to nechcete. To nechcete. A proč jsme tady venku? Protože jsme přiděláme ty challenge vlastně a jsme úplně v novém baráku. A třeba ten Chubby Bunny Challenge je takový nebezpečný a hlavně na poblití. Já s tím mám zkušenosti a proto teda děláme venku, aby jsme ten nový barák nějak nezničili. Nechcem to tam všechno poblejt. Takže jako první challenge tu máme známou Chubby Bunny alias tlustej králík. Kdo z vás to neví, tak jde o to si marshmallownu strčit co nejvíc do pusy a být schopný furt říct Chubby Bunny. Já myslím, že může mít rovnou na to. Takže... Ty vole. První marshmallow. On začíná. Chubby Bunny. Jen Chubby takový Bunny. fun fact na začátek, když jsme to naposled dělali, tak on jich dal asi 8 a pak 13, se pozvracel. 13, upozorňuji 13. Dobře, ale poblil se, to je hlavní, to se mně ještě nikdy nepovedlo. Tak jdem na druhý, ne? Jo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jo, taky jsem zapomněl říct, že je tu pravidlo, že se to nesmí kousat ani polikat. Takže vám to prostě musí zůstat v hubě. Tím je to těžší. Chubby Bunny. Mě tam vadí ty rovnátka, ty vole. Chubby Bunny. Kolik ale čtvrtý? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. No asi mám začít problémy, tyva. Jo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Cítím se jak nějaký skurvený sisou, ty vole. Chubby Bunny. Vole, kolik, 7? Jo. Ty vole. To bolí. Wow. Jo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Trháme to pusu, tyjo. Chubby Bunny. Počítáš to ještě? To byl 8. A šel? Ne, 9, sorry, Tak 9. to vyplivne a spočítal mě to. Chubby Bunny. Chubby Bunny. To je nechutný. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Končím.
Já jsem jí chtěl 11. Oj, to mám tak chudák. Já jich mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 marshmallowů. Já 11. Vyhrál. 2 pod mým rekordem, no. To jsou ty rovnátka, to říkám celou dobu. Já fuj.